Nepřesná přihrávka a na druhou stranu teď spěchá Flek. Flek už je před Tomkem a obrovská šance. Flek dává gól, Kometa vede 1-0. Najednou Flek byl pryč. Ani Tomek nestačil vyjet tak daleko, jak bylo třeba. Hlavně nestačil potom zacouvat do brány. Flek. A ještě jeden pokus pro Šaldu, kterému Asale Kotouč svezl po čepeli. Kohout a dobrá možnost pro obránce Mora, který dává svůj první gol v extralize. Čas 11:24, koncovka vyšla na kanadského beka. Troška nerozhodnosti v té rozehrávce, Kotouč utekl a Morou si to takhle namířil do třetiny. A špatná zpětná a je tu Kristian Pospíšil se svým únikem. Nakonec dává třetí gol. Dostal se přes oba obránce a skóruje. Tohle prostě je puk, který nemůžete dát. To je ohromná hrubka a takhle je potrestána. Za výborně chytajícím Tomkem, ten ovšem dnes z té své bilance a úspěšnosti 95% hodně slevil. Chytal skvěle sérii z Plzní, tam byl dokonce na 96% gazda. Mouzis, Litvinov zatím kryje možnosti střelby. Mouzis, Flek, Zaťovič. Nevyužití zůstává Vencura. Tady je přihrávka na Mouzise, který skóruje a Kometa vede 4-0. Co se mi moc líbilo, jak to tam Jakub Flek režíruje. Jak vlastně s gazdou rozjíždí ten trojúhelník, moc nevyužívají tu druhou stranu, ale dokážou si nabít puky, chodí do zakončení a je tam změna. Může Flek uplatnit svou přednost, Marcinko ho podporuje a je z toho dokonce možnost pro Marcinka, jeho střela a gól při vlastním oslabení. Marcinko překřížil a Kometa dneska celkově působí velice klidně, hraje spolehlivě. Zadovka na Baránka. Dnes bylo než vrátit Kotouč Herkovi. Koblasa je připraven a je to gól. Tak ani tentokrát si neodveze Dominik Furch 0 z Litvínova. Petr Koblasa využívá přesilovku a snižuje na 1-5. Čas 54:43. Herk mu to tam naservíroval, podívejte se. Jedovka po ledě, ale tak to má být, prostě ta rána musí být tak rychlá, je to cross přihrávka, aby ten gólman se nestačil srovnat, přesunout, tak to musí být dělo na druhou stranu. A u mantinelu končí tenhle zápas, Flek se tam ještě pošťuchuje se soupeřem a raději to za něj převzal Vincou, který má přece jenom centimetry, kilogramy navíc. Víčku, hej, pojďme borci, jo, každý na svůj, pojďme. Kluč jim dalo trochu práce, než dostali oba dva týmy od sebe.